Jsem srdcař. Na českých pláštích od Rubeny už jezdím více jak 15 let. Procestovali se mnou skoro celý svět. Bez odvahy se člověk nikdy neposune dál. A proto si cením velkého a odvážného kroku Rubeny, že se odpoutala od nadnárodní společnosti Mita a je zase zpátky ryze českou značkou. Bude to jízda. Je to zpátky v našich českých rukou.